Čau dámy a pánové, tady je Bauchyč, vítám vás u dalšího videa. Dneska se nacházím s Citronem, zdar. Takže nazdar lidi, zdravím vás opět. Já bych vás chtěl přivítat u dalšího videa, dámy a páni. Dneska tady máme mapku, která bude relativně zajímavá, protože my budeme uvězněni v čase. Ano, je to tak, dámy a pánové, dnešní mapka spočívá v tom, že my budeme, jednoduše řečeno, uvězněni v časové smyčce, čas bude zastaven a naším úkolem bude ho navrátit zpátky do normálu. Každopádně dámy a pánové, pokud se vám tohle video líbilo, chtěl byste další mapky rozhodně, tak nechte like, přes 2000 lajků rovná se další nějaká takováhle mapka. No a my pojďme na to, dámy a pánové. Tíma lajkama dáte hlavně najevo svoji podporu, že jo? To je velmi důležité. Jo, a mimochodem zapomněl bych, Bauchy z budoucnosti pro vás má nějakou zprávu. Ahoj kamarádi, nastar, tady je Bauchy z budoucnosti. Jak se dneska máte? A co to tady mám? No to si snad ze mě děláte srandu. U minulého videa jsem vám stručně popisoval, jak moc velký procento na tomhle channelu nemá odběr. A jak moc mě to štve. A vy jste to číslo ještě zvedli? Takže pokud na tomhle channelu ještě nemáš odběr, rozhodně to naprav a klikni na to tlačítko odebírat, přece jen není to nic těžkýho. Čím více se bude zvedat procento neodběratelů, tím více se bude zvedat moje naštvanost. A věřte mi, to nechcete. OK, uklidnil jsem se. Daj odběr. A už si video. No a my pojďme na to. Train. Na ten train nemůžu vzít? Nemůžeš, no. To je jen tak asi. Prostě má rád to, že má ne, rád počkej, vlaky. Tak to by mělo fungovat, ale že to můžeš vzít, ne? Tak proč bych to nemůžu prostě I like trains. Ale tam to píše jako, že ho máš vzít. Všechno, co potřebuješ. Všechno, co potřebuješ. No tak tady jdem. Asi nic, hele. Asi to nepotřebuješ. Now go. Au. Aha. OK. Jo, a teď se můžeš jako rozhodnout, jestli chceš doprava nebo doleva, ale tady zase fakt měl použít ten vozíček. Když... No, právě no. Ale on by zase nejel, kam by jel? Tak nevím, a co s tím fešákem? Hele, fešáku, pojď sem. Ale tady, ale... Tak jsou jako nemají mobové, které by si fungovat neměly, že jo? No, psali difficulty 1. Tak já dám tam difficulty... peaceful, no. 1. Tak jo, hele, tak já nevím, tak asi dáme si game mode creative. Dáme si nové vozíčky. Tak. Už nemůžu říct tak. Nemůžu si říct tak, no tak asi... Nesmíš. Tak já si říkám, čekaj, jak chci stack, ale nemůžu, jo. Nevadí, naplním si tím plný inventář. A bude to. Tak jo, hele, jdem, pojď, tady máš. Aha. Tady díky, píšou, díky. Tady píšou, clockwork station, go on. Aha, doleva nemůžeme ani. Tak šup, sedni. No, jedu. Jo, jo, dobrý, dobrý, čau, dobrý. Máš ho tam, dal jsem ti ho tam, neboj. Super, já se jen roztlačím. OK. A ujede mi. By tě ho zastavil, ale mozí to nejde, hej, nemůžu. Ne, radši to nedělej, tak. Jak si ho taky nepodkopeš. Jo, dobrý. OK. Jo, jo, ale počkej. No. Aha. Byl jsem v té časové smyčce, že jo? Tak to jo, to mají úplně stejný. Dobře, počkej, ale možná bude něco jinak tamhle. Myslíš, zkusíme se podívat. Aha, ale tady už není tlačítko, zpátky nemůžeme. A tam bylo. No. Tak pojedeme doprava. Pojedeme dál, ne? No, jeď, jeď, jeď. Tak, bum. Dobrý. Teda ale jako takhle, kdyby vypadalo nějaký metr, tak jsem docela naštvaný, to není úplně ideální, ale... No a signál tady bez tak taky není. No, rozhodně, no. Aspoň jedna lampa, prostřed celého metra. Zase clockwork station. Mhm, a zase go. Nic. Tady opět nic, dáme a páni, no nic, tak, ale není tamhle něco takového jiného, že by tady... Ne, nic, neníš ty obrazy, tam nemůžeš já ničit, já to tam vracím zpátky a ono to nejde, tam je furt kostlivé. Tak jedu dál. Dobře, tak jeď. A vlastně za okolo se dostal do té clockwork station. Hele, konečně jsme se dostali pryč z myčky, no, z, no, ze možná, smyčky, no. Je to za roh, vypadá to, že to tam ne, bude no. Zas. Je to tam zas. Fakt? A tak je to stejné? Čekej, zjistíme. Now go. To samý, na druhé straně taky to samý, ne? Jo, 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 nic no, se tak, nezměnilo. Tak jedem dál, no. Jestli to spočívá jenom v tom, že autor okopíroval to samý a nikdy se z toho nedostaneš, tak to bude těžký. No, a tady aha, už nejsou žádný ale... boosty, no tady už to vypadá, že někam vyjedeme, počkej, ale. No, vozíčku, jeď. Jo, jo, tady nás to vyšvihne někam, nebo zdá se.
Okay. Jo, to jsou ty hodiny, všiml sis? Jo, tady píšou, the clockwork station seems always repeated, jakože se stále opakuje. Aha, máš si vzít sebou svůj vozíček. Don't drop your train, máme neboj, you need to end this now. Takže my jsme teďka konečně v té Clockwork Tower, kde nějakým způsobem bychom se měli pokusit navrátit to k času. No jasně. Do the moves, ok. Takže zkusíme asi nějaký profesionální parkour tady, dámy a pánové, pozor na to, neskákej tak moc rychle. A ještě se zraníš. To je fakt, no. Jo, tady mají i záchranný žebří, když tak. Hop. Když ono to dává smysl, no, jestli třeba vem si, že ten lore je takový, že ten vlastně Clockwork Tower, tak je důvodem toho, že se zastavil ten tok času, tak je jasný, že ho musíš navrátit. Počkej, tady musíme ride. Jo, a jeden mi hoď, prosím, za sebe. Ježíš, sorry. To no, hodil jsem ti ho tam někam, no, ale jestli se dostal, to nevím. Já zkusím jít bokem, jestli to jde. Možná to jde. Nejde, bohužel. Ne, ty jsi tady rozbil, jak to jde. Ty se nestydíš, ale tady jsou nové bloky, které jako tě nepovolí někam jít. Já bych to neničil, ale nemám vozejk, odjel mi zpátky, tak. No, si na něj máš dávat pozor. To by odjel taky, akorát jich máš plný inventář. No, no to jsem na to připravil, no. Cože, jak to očvědává, dámy a pánové? Jsem tady. Tak si vem tenhle, ten ty. Chytráku. Franto, díky. Tak, co tady máme? Find the way out, ok. Přes dveře, není problém. Tak já jdu jinýma. Prostě jdu, aha, tady ne asi. Jo, oni někam, jasně. Některý jsou zavřený, no. Někde nejsou tlačítka u toho. Tady taky, takže to musí být tyhle asi. Jo, tyhle. To tam možná je přímo vidět. Jo, takhle. Ježišmarja. To tady značí tyhle ty dveře, jaký tok času, dámy a pánové. Tohle je dost zvláštní, ale tak ta představa, že celý svět, jako čas v něm, že je řízen obřími hodinami, tak... No. Ježiš, ne, tohle ne. Posledka vybavuju to jedno video, který dřív točil Matt, který se jmenoval Paskin blbečky, že taky si udělal takovýhle... Jako takovou pás, kde si ty skočil vlastně po ten diamant vevnitř a oni ti ty dveře zavřeli, že jo? Přesně, no a zavřelo tě to tam. A tady bludisko, asi normální. No někudy to snad půjde. Jo, počkej, tady jsem, okej. Okay. Stop the time stuck, key of freedom. Mhm. Okej, okay, place the key here. No abych tomu, já bych nevím, já ostě upřímně tomu moc nevěřím, já se obávám, že tady bude nějaký problém. Ne, já nevím, třeba to je fakt dělaný takhle pro blbečky, víš co, že kdyby se zasekl čas, rozbíjte tohle sklíčko a strčte sem klíč. No, okej, okay, tady je nějaká šipečka, která nás někam vede. Divný obsidian. Netrpliky. No. A dole, aha, a jsem zase tady. Now go, ale doleva ti to píše teďka, vidíš? No jo. Tak to je rozdíl. Počkej. Mě to zajímalo, počkej. Tohle jsou úplný dveře. Aha, okay, tohle je úplná místnost, víš proč? Protože vždycky, když jsi byl u každý ty místnosti a šel si nahoru, tak tam byla ta bedna. Aha. A tady tam znamená, tudy jako ten příchod takže fungoval normálně. Takže jsme zase dál. No. Dobrý. Opět jsme v té smyčce, ale... Hele, jako, a teď jsi v jiný stanici potom. Víme, že jsi v progresu té mapy, aspoň. Čti. Freeland Station. OK. Dostaň se do auta a jsou tady jiný obrazy. Co je dál? No, není nic. Get into the car. OK. Exit. Dobře, nějaký auto. Aha. Pěkně, no. This velký. Is the end. Počkej. The end? Takže jsme utekli z časové smyčky. No, to je vážně super, já jsem čekal, že napravíme nějak čas, aspoň pořádně ty blaho a ono nic. Nevím, jsme se na to vykašlali, představ si, že jsi ve světě, kde je prostě zastavený čas a můžeš si dělat, co chceš a letět kam chceš a všechno. No, ale ty vlastně nemůžeš, protože je čas v časové smyčce, že jo? Ne, všichni okolo jsou zastavený, jako to bylo myslím i ve Futuramě nebo v něčem. Jo, to sice jo. A můžeš blbnout. No, ale tady v tomhle tom případě to byla časová smyčka, který jsem musel utíct s tím párem. Bys to nemohl dělat, protože jsi byl pořád na stejném místě, že jo? Až takhle, tak doufám, že není tady píše, někdo. Thanks for playing, čas. You made it, reinstall the map if you want to restart. Proč bych to jako hral znovu, něco takového mi řekni, ale... Nevím. Co, já ti dám, marej, zavříráme, tak. Dobře. Also try Island Rage Fall Fight by T27.
You're not stuck in time now. Takže nyní jsme tak z té časové smyčky. Okay. Oh, no okay. Ale dámy a pánové, napište schválně, jestli byste si chtěli zkusit zastavit na chvilku čas. Jo, no. Napište do komentářů, dámy a pánové, třeba tři věci, které byste chtěli udělat, kdybyste zastavili čas a mohli byste udělat naprosto cokoliv. Každopádně, pokud by tohle se vám líbilo, chtěli byste nějaké další podobné mapky, zanechte like, my jsme na konci, takže se uvidíme příště. Odkaz na odskyt popisku, mějte se krásně a zatím ahoj! Mějte se a čau čau. Ne. Čau čau.